Finči, ty jsi na piču. Pošli to sem, ty sráči ještě. Zvolený jak papriky. Jako papriky, co to tady máme? Nejsme zvolený, my se jenom užíváme. To je hrozný Parkinson. Parkinson. Ne, ty jsi debil, ne, to je kokot. Ty jsi schodil dešník do vody. Kámo. Finči, co jsi to proved? Proč se tam ten dešník dávali vůbec? Já počkej, já úplně vidím, tak plave prostě. A teď to může se teklo klidně do píči. Styď se, Finči. to video? Tak to si řekneš, Vejčo. Styď se, Tak to ti ten telefon asi za chvilku hodím do tým Vltavy, ty vole. Vltavy.